Adventure and Nature Film Production uvádí dokumentární film Kalahari z cyklu Ve stopě predátora. Velká žízeň, tak říkají domorodci poušti Kalahari, táhne se od jižních hranic Gabonu až po Jihoafrickou republiku. V jejich vyprahlých ústech mizí vody Okavanga. Tato oblast má desítky různých tváří. V čase hojnosti je Kalahari plná života. Ve stádech antilop, zeber a přímorožců se rodí jedno mládě za druhým. A právě ty jsou snadnou kořistí pro množství predátorů. Vydejte se opět na cestu s fotografem Petrem Slavíkem a sledujte příběh herečky Báry Motlové v samém srdci Afriky. Tamhle jdou. Kdyby se, nedej bože, stalo to, že potkáš některý z velkých zvířat v kempu, tak každopádně nesmíš začít utíkat. Končí období dešťů. Kalahari je pokryta vysokou trávou, ve které je velmi obtížné najít skrytou šelmu. Pro špatnou viditelnost je pohyb mimo auto zcela nemožný. Nebezpečí může číhat kdekoliv. Kam jdeš? Jsi tady jenom fotím. Ty si nepamatuješ, co jsem ti říkal včera. A teď je to tady jenom kousek. A když nevíš, co tam je? Patriku, díky. Patrik objevil kousek od našeho tábora lvího samce. Skvělý, pojďme. Ve stopě predátora. Série dokumentárních filmů o fotografovi divočiny a jeho cestách za snímky největších šelem naší planety.